Čau a já vás vítám u červencové merendy, která se vysílá tak trošičku později, než je u merend zvykem, ale je to proto, že byly vlastně půlku července zavřené sklady, nic nevycházelo a první knížky se objevují v knihkupectvích až teďka, takže jsme si na to klidně mohli počkat, my jsme si mohli dát trošičku dovolenou, trošičku oraz, než se vrhneme do druhé půlky roku, která bude hodně našlapaná, hodně boží a jakože doufám, že máte prostě přečtené všechno z té první půlky roku, protože jinak nevím, co budete dělat. A mám tady sebou i veverku, které jste minule vymýšleli jméno. Mimochodem, ty jména byly fakt strašně boží. Vyhrál nakonec Špekáček. Jakože takhle, vyhlašovala to Monča I'm Bookaholic, jo? Já si teda nejsem jistá, jestli se jí líbí, že jí říkáme Špekáček. Líbí se ti, že ti říkáme Špekáček? No, hele, takhle, bylo to kvůli tomu, že prostě na tyčce, až pekáčky jsou peké na tyčce, no, prostě strašně sofistikovaný. Nicméně teda veverka Špekáček, který se mnou teďka je, bez tyčky, protože jsem to zvládla prostě naostřit bez tyčky. Tady tohle vlastně, tohle povídání nemělo vůbec žádný kontext a žádný význam, ta veverka je tady úplně zbytečně, ale tak se jí tady někde dáme, no, tak třeba sem, jo, tak. A pojďme radši rovnou na knížky. Než se mrkneme na to, co vychází v červenci a není toho málo, pojďme kouknout na infošky z knižního světa, na různé novinky, které vám možná utikly a možná neunikly, ale jako neuškodí si to prostě připomenout znovu. Tou první velkou novinkou je, že se začaly prodávat lístky na Humbugfest. VIP lístky byly teda jako fuč během snad jako sekund, ale základní lístky pořád jsou, stojí 799 korun a se základním lístkem se dostanete úplně na veškerý program Humbugfestu, včetně besed zahraničních autorů. Jediné, co nemáte přístupné, tak jsou autogramiády zahraničních autorů, ale my se vynasnažíme, abyste si případně mohli vlastně podpis pořídit prostě na nějaký třeba nalepovací kartičce nebo něco podobného. Nevíme, jestli se to jako zadaří, ale jako rozhodně to máme případně v plánu. Takže pokud jste neulovili VIP lístek, nebuďte smutní, pořád máte možnost sedět klidně jako v první řadě na jejich besedě, vidět je prostě zblízka, případně si pořídit jejich podpis. Ti tři zahraniční autoři, kteří jsou potvrzení pro letošní ročník, jsou Neil Schusterman, Bridget Cameronová a Stacey Mary Brown. Já se strašně těším na úplně všechny, protože od všech jsem něco četla, i když teda já osobně se nejvíc těším na Stacey Mary Brown. Já vám řeknu jednu skvělou věc, jo. Já budu moderovat její besedu asi. Jakože já jsem se hrozně jako vnutila, že jí mám hrozně ráda, že chci moderovat její besedu. A jako Vendelina, která je šéfkou toho programu, říkala, jakože jo. Jo, zatím ještě to není úplně 100% jisté, ale už jako říkáš, jako že jo, takže možná se to prostě stane a já jsem tím pádem úplně nejvíc nejšťastnější prostě člověk na světě a doufám, že na té besedě všichni budete, protože to bude prostě epické. Dost o Humbugfestu, pojďme se podívat ještě na další novinky. Další velkou novinkou je, že máme další Humbugtip. Další Humbugtip bude vycházet 24. srpna v nakladatelství Fragment a je to Čarodějka šepot kouzel od Alice Covey. Ono je to teda vlastně součástí takového jako jejího širšího světa, ve kterým se odehrává víc jako sérií, ale tady tato je jako úplně 100% jako nejlepší. Já když jsem to četla, mě to úplně jako uhranovalo, jak je to prostě, jak jsou tam jako víly a ta magie a prostě je to tak trošičku jako kouzla rodu Thorn. Ta obálka je dokonalá, prostě jako top strop. Příští merendě se o tom budu strašně moc rozvykládávat a hrozně vám to doporučovat, ale už jako teď vás jako upozorňuji na tu knížku, abyste na ní číhali, případně si počíhali i na předobjednávku, která bude určitě s dárkem někdy na konci července, tak sledujte Humbug, aby vám to neuteklo. Taky máme zrovna období, kdy se chystají podzimní knížky, takže se různě odhalují jako obálky a nejrůznější informace, takže se třeba teďka můžete kouknout na nádhernou obálku Soumraku Edenu od Lucie Ortegy, což je vlastně její nová kniha, která teda nijak jako navazuje na tu její jako slovanskou duologii Světla nad močálem a Tma pod srdcem. Potom byla taky zveřejněna obálka Neskrotné říše od Stacey Mary Brown, což je vlastně druhý díl Divoké říše. Autorka bude na Humbugfestu. Obálku dělala zase Adelka Stopka. Úplně miluju tu kočičku tam. Ten detailíček prostě nejvíc zbožňuju. Tu knížku taky. Nejvíc zbožňuju. A další knížka, nebo další obálka, která byla zveřejněna teda v originále, ale protože vlastně my přebíráme ty originální obálky, tak bude vypadat stejně i v češtině a to je druhý díl Říše upíra od J. Kristofa, který teda už jako čekáme nějakou dobu a doufám, že se ho dočkáme docela brzo. A když už mluvíme o obálkách, tak na blogu Fragmentu najdete strašnou kupu skvělých jako článků, které vám umožní jako nakouknout do zákulisí redakční práce nebo autorské práce a je tam skvělý článek, na který vás fakt musím jako upozornit o tom, jak vznikala obálka k Letu mezi řádky od Aleny Štraubové, protože ta obálka
je úplně jako úžasná a tam to máte prostě celý popsaný, jak se k tomu došlo, jsou tam nejrůznější skici a tak dále, takže tady tenhle článek vám jako chci extra doporučit, nicméně když tak omrkněte celý blog Fragmentu. Další novinka se týká Percyho Jacksona. Fragment totiž teďka od července vlastně postupně vydá celou sérii Percyho Jacksona s novými obálkami, tak aby to završil úplně novým 6. dílem, který se bude jmenovat, já to vždycky zapomenu, Percy Jackson a pohár bohu, což je vlastně takový ten 6. díl, co teďka nově prostě připravil Rick Riordan, takže si budete moct pozbírat prostě celou tu sérii z tady těch jako nových jako designech, vypadá to fakt jako úplně top strop, takže na to se hodně těšte. Co jsem tak vysondovala na Instagramu, tak Marisa Mayer chystá novou knížku a chystá vlastně takovou jakoby volně navozující knížku nebo knížku ze stejného světa, v jakém se odehrává Instant Karma. Tam byla hlavní hrdinka Prudence a mělo to takový jako lehce fantasy twist. A teďka její nová knížka, která se jmenuje With a Little Luck, má hlavního hrdina Juda, což je vlastně bratr Prudence. A zase tam bude takový jako zajímavý fantasy twist. Má to zase už zveřejněno obálku, strašně krásná. Zatím nevím, kdy, jak ta knížka vyjde v češtině. Určitě vám dám echo, jakmile to zjistím. No a když už jsme u těch knížek, které možná vyjdou a možná nevyjdou, tak tady mám dvě, které určitě vyjdou. A vlastně teďka během července nakladatelství Fragment a nakladatelství Kubu zveřejnili vlastně informaci o nákupu práv ke dvou velkým vlastně jako zahraničním senzacím, knížkám, které prostě zbořily celý TikTok. A to je v případě Kubu, je to fantasy Serpent and the Wings of Night, což je takové jako upíří Hunger Games, je to strašně drsné, ale je to zároveň jako sexy, je tam romantika. Já jsem tu knížku hltala úplně prostě stránku za stránkou. Fakt se mi to hrozně líbilo. Je to teda první díl duologie, ale z toho světa, toho vlastně Serpents and the Wings of Night, bude jako víc jako série. Jo? Už jsem teďka četla jednu jako novelu, která se zase jako odehrává v jiném místě prostě v tom světě a tak. A jako zatím je to všechno úplně top strop. Hrozně se těším teda na druhý díl tady ty duologie, protože ten konec byl wow, totálně miluju to, chci prostě to číst jako dál. Takže vás si strašně naláká tady na tu knížku, abyste se na ní těšili. Bude vycházet někdy v roce 2024. A druhá knížka, ta zase vyjde ve Fragmentu a tu jsem taky úplně jako hltala stránku za stránku a taky chci hnedka druhý díl a to teda nebude duologie, to bude myslím jako 6 dílů, pokud jsem teda správně pochopila, dívala jsem se teda na TikTok autorky a ona teda to tam zmiňovala. A mluvím samozřejmě o knížce Fourth Wing od Rebecky Yarros, což je zase taková jako dračí fantasy. Já bych řekla, že je to vlastně jakoby novej Eragon, akorát prostě víc pro dospělý a víc prostě sexy a víc dobrodružný a já jako nevím, co by ještě řekla, rod draka prostě, jakože draci jsou prostě zpátky, stejně tak jako upíři jsou zpátky, já tomu skoro nemůžu věřit, že tady ty hity, které jsme četli před už víc než 10 lety, jsou teďka jakoby v novém kabátku znovu zpět a všichni to prostě milují a věřte mi, že to budete milovat taky. Já prožím prostě všechny fanárty jako a úplně totálně na tady tomhle jako ujíždím. Celá moje For You page prostě na TikToku je plná Fourth Wing a samozřejmě taky i Serpent of the Wings of Night. Takže tohle jsou dvě senzace, na které vás chci extra nalákat, fakt se na to těšte. Mám i dvě novinky ke svým knížkám. Jednak byla zveřejněna už jako pro všechny online bonusová kapitola ke Jsme nevyhnutelní, která byla k dispozici k předobjednávce a která vlastně vypráví o rozchodu Avey a Chrise. V tom Jsme nevyhnutelní patří mezi 16. a 17. kapitolu, takže pokud jste si neulevili předobjednávku, tak můžete se mrknout na blog Kubu a tu kapitolu si dočíst. A druhá věc je, že chystám na podzim novou knížku. Respektive, je to teda jenom novela, takže to bude mít prostě nějakých do 200 stran a je to vánoční novela právě tady té jako série Navždycky, kde se všech těch 8 hlavních postav, May, Liam, Ava, Chris, Charlie, Noah, Harper a Travis vydávají, vlastně to nechci úplně prozrazovat, prostě spolu stráví Vánoce a je to takové mé velké jako poděkování všem čtenářům, kteří se mnou prostě byli celou tu dobu, co jsem psala a vydávala tady tuhle čtyřdílnou sérii. Je to také velké poděkování všem cosplayerům, hlavně Terce Zajíčkové, ale i vlastně ostatním, kteří se kdy vtělili do mých postav, takže se téhle knížce můžete každopádně těšit na celou řadu cosplayů, protože jsme teďka v červenci. Červenci jsme byli na chatě slavit Vánoce, bylo to skvělý a budu ode dneška slavit Vánoce dvakrát ročně. No a poslední novinka není úplně šťastná. Bylo oznámeno, že byla zrušena vlastně seriálová adaptace Selekce, která se připravovala pro Netflix. A na druhou stranu, když se teďka podíváte na YouTube, tak tam najdete neodvysílaný pilot
tady tohohle seriálu z roku 2013. A jakože, takhle, ten týpek, co hraje prostě, tak herci jako dobrý, ale není to, je to takový guilty pleasure, jako se na to podíváte, musíte uznat, že to je jako dost nic moc a že není až zas taková škoda, že se to zrušilo, protože si myslím, že by to spoustě lidí zkazilo ten zážitek z knížky. Nicméně, jako neházíme flintu do žita, třeba se toho ještě někdo v budoucnu ujme a té selekce se nakonec dočkáme. A to je z infošek z knižního světa všechno a pojďme se podívat na knížky. Tada. Zapomněla jsem vás vyzvat, abyste pili kakaičko. Já musím teda říct, hele, já se musím přiznat, já dneska napiju kakaičko, jo? Já nevím, jestli to půjde vidět, ale já mám v kakaičkovém hrnku vodu s citronem a ledem, protože venku je asi 30 stupňů a já nemůžu mít otevřené okna, aby jako nebyly slyšet auta a prostě slepice a pilka a všechno, co se tady prostě u nás na vsi jako ozývá a tím pádem se tady jako peču jak svině prostě. Takže jako kakaičko bych dneska fakt nedala, takže mám v kakaičkovém hrnku vodu s citronem a tímto vám pro dnešní merendu povoluji si do svých kakaičkových hrnků nalít jakýkoliv nápoj, který se vám líbí a chutná a na který máte zrovna náladu. Že jsem si mohla vzít jako brčko a paraplíčku třeba. První knížce, kterou tady mám na seznamu, uděluji za sebe svých bambilion hvězdiček. Nejvíc ji miluju, chci prostě další díl, chci toho víc, chci dalších 50 prostě dílů. Chci vás taky přemluvit, abyste si ji všichni přečetli. Je to Recept na lásku od Jareta Melendeze a vychází 20. července v nakladatelství Fragment. Jedná se o komiks, na který když jsem narazila, tak jsem si vlastně říkala, jo, tak si to prostě přečtu jako pohodička, že jo, prostě máte to za 2 hodinky jako hotový, nějak to s váma dlouho jako nezůstane a jdete dál, prostě posunete se k dalšímu komiksu nebo k další knize. A byla jsem vlastně nakonec překvapená, jak moc mě to jako hrozně bavilo. Ono to jako není v ničem strašně jako special, nebo že by tam byla nějaká uchvatná zápletka, nebo by to bylo úplně nejvíc umělecky namalovaný. Jako nedokážu asi prostě říct, že by to bylo extrémně výjimečné, ale tam se prostě tak nějak jako všechno sešlo v tom, že mi to hrozně sedlo a nejenom mě, jo, Monča Ambukoholik na tom frčí úplně stejně já, že to bylo vlastně tak úžasné, že prostě 5 hvězdiček. Hlavní hrdina Ben a právě dostudoval vysokou školu, studoval angličtinu a teďka se snaží najít si práci ideálně v oboru. Samozřejmě chtěl by pracovat v novinách nebo sní o tom, že bude spisovatel, zkouší to i třeba na copywritera, ale všude ho vlastně odmítají, že prostě nemá žádné zkušenosti. Je čertý absolvent a prostě smůla. Dokonce ho myslím nevezmou ani jako popeláře nebo něco takového, protože prostě má málo zkušeností. A Ben je z toho takový strašně jako zoufalý a prostě je v takové v deziluzi, protože jako neví, kde teď, co teďka jako bude dělat, potřebuje samozřejmě práce, aby se nějak jako uživil a jde jednou kolem takové restaurace a tam je vyvěšený inzerát, prostě hledáme prostě kuchaře, není vlastně potřeba žádná praxe. Tak on si prostě řekne, OK, tak to půjdu prostě zkusit, jako něco teďka prostě dělat musím a mezi tím, co tady budu, tak si třeba najdu tu svoji jako vysněnou práci. Takže Ben nastoupí tady do té restaurace, kterou vede takový jako hrozně jako grumpy prostě nabušenej postarší jako šéfkuchař, který je takový jako hodně přísnej jako boss a který má gurmánské prasátko. Tohle je prosím vás ta nejlepší věc na celý tom komiksu. Teda kromě ještě Liema, o kterém budu mluvit za chvíličku, ale gurmánské prasátko, to je prostě jako malé prasátko, které jako ochutnává prostě všechno, co se uvaří a je největším arbitrem vlastně toho, jestli je to jako dobrý nebo to není dobrý, jo. Takže když vlastně Ben tam v té restauraci potom prochází takovýma jako zkouškama, aby ho vzali vlastně na full time, pak to prasátko vždycky jako ochutnává to, co jako uvaří a prostě buď to jako schválí nebo to neschválí. To je úplně strašně top strop, to prasátko je tam docela hodně, ono je vlastně i na obálce. Ale jako o prasátko tady úplně nejde. Jde tady vlastně dost o i vztah Bena a dalšího kuchaře, který se jmenuje Liam a který mu vlastně jakoby pomáhá. A ten je prostě úplně svůn, prostě nejvíc krásnej. Ono je to teda celkově hrozně hezky jako nakreslený, ale ten Liam nakreslený fakt jako strašně hezky, jo. To je prostě mladý, hot, prostě potetovaný, prostě boží a není to ale žádný babyboy, on je vlastně strašně jako hodnej a postupně se tak jako dává s ním Benem dohromady a je to prostě jako cute. Je to vlastně takový jako ňuňu jako srdceráči, až na to, že jsou oba vlastně jako starší, ale není tam nic jako nevhodného nebo co by prostě nemohli číst lidi pod 15 let nebo mladší.
No já vlastně o tom nechci říct jako víc, protože už bych vám prozradila úplně celou zápletku a všechno, co se tam vlastně stane, ono to není moc jako dlouhý. Právě proto budete prostě hnedka chtít něco jako dalšího. Ten Ben je takový prostě jako nerd, ten Liam je zase takový jako idol, bych řekla, já nevím, no prostě asi chápete, jak mě to jako uchvátilo, že o tom asi nedokážu úplně mluvit, jakoby proč, jak, a tak doufám aspoň, že tou svou jako energii na vás nějak jako přenesu, to nadšení a tomu komiksu dáte šanci, protože je fakt hrozně jako milej a musí to všichni číst, prosím. Píčel grumanské prasátko. Další skvělou knížkou, kterou si rozhodně nemůžete nechat ujít, a tady teda ještě extra upozorňuji na velký doporučení Marky z Humbug týmu, která jednak tu knížku má ve společným čtení, nebo měla, nevím teďka, kdy se vysílá ta merenda, kde bylo přesně to společné čtení. Mám vám prostě vzkázat, že je to jako nejlepší věc a musíte to prostě všichni číst. A tou knížkou není nic jiného než Solitaire od Alice Osman a vychází 24. července v Kubu. A není to poprvé, co Solitaire vychází v češtině. On myslím poprvé vyšel někdy v roce 2014, ještě s takovou jako jinou obálkou, ale autorka vlastně tady tohle svoji úplně první knížku, kterou napsala, myslím, že jí bylo 16, když s tím jako začala, tak vzala a celou jako přepracovala, přepsala a udělala jí novou obálku a právě tady to přepracované vydání teďka bude k dispozici. Tady se celý děj točí kolem Tory, kterou znáte ze Srdce rváčů jako sestru vlastně Charlieho. Celkově ta knížka je vlastně jako zasazená do Srdce rváčů, dalo by se říct, a není to žádný jako prequel ani to, že by se to odehrávalo až jako úplně potom, protože Srdce rváčů teda ještě jakoby pokračujou. A Charlie s Nickem se tam samozřejmě jako mihnou, respektive Charlie tam má i poměrně jako důležitou roli v tom, že vlastně výrazně jako ovlivňuje Tory, její jako chování a její život. Sama Alice říká o Solitaireu, že obsahuje za prvé hlavní hrdinku bojující s nediagnostikovanou depresí pomocí sarkazmu, která se učí najít radost ve světě kolem sebe. Za druhé, excentrického rychlobruslaře, který rád řeší záhady, ale nemá žádné přátelé. Za třetí, dva velmi odlišné teenageři, kteří najdou naději v novém přátelství, online skupinu pranksterů a samozřejmě Nicka a Charlieho teda ze Srdce rváčů. Já ještě taková vsuvka, nezapomeňte, že druhá série Srdce rváčů bude 3. srpna na Netflixu, ale oproti tomu, jak je Tory vyobrazená tady tenhle poměrně jako ňuňu a velice jako pozitivní prostě jako seriálové adaptaci, kdy tam vždycky někde jako, ona je vlastně takový jako komický prvek, jo, že ona tam vždycky někde vykoukne a prostě ustrkává tam z toho svého jako pipítíčka, tak tady ta knížka mnohem jako temnější, jo, a ta Tory není prostě žádný jako veselý sidekick, jo. Ona je pořád úplně stejně podle mě ikonická, jako je v těch Srdcerváčích, ale trošičku jiným způsobem. Ten Solitaire vlastně nevykresluje jako takovou lehce vtipnou hrdinku, Tory je jako hodně pesimistická, je negativní, nic nebaví, nechápe, proč by se s ní vůbec chtěl někdo kamarádit, obecně vlastně jako všechno otravuje a celou tu knížku bojuje se svým jako zhoršujícím se psychickým stavem a myslí si, že všechno jako vyřeší sama a chce, aby prostě všichni dali pokoj. Navíc je hodně právě poznamenávají ty Charlieho problémy, kdy on má vlastně poruchu příjmu potravy a tady tohle se tam vlastně ve vedlejší lince řeší. No a Tory se potkává s klukem jménem Michael, který se zdá jako jejím pravým jako opakem, jo. On je prostě takový jako společenský a hrozně ukecaný, ale zase je to tak jenom jako na poruch, protože on sám v sobě taky jako skrývá mnohé problémy. No a právě Michael a Tory spolu začnou vyšetřovat pranksterskou vlastně skupinu Solitaire, která řádí vlastně na její škole a zdá se, že nějakým způsobem je vlastně jako se s tou Tory propojená. Obecně to není knížka, kde by jako uprostřed stála nějaká romantická linka, fakt to víc stojí na těch přátelských vztazích. I vlastně ta dynamika mezi Tory a Michaelem, kteří se postupně vlastně jako zbližují, je hrozně skvělá. Mně se i líbí to, jak dokáže prostě Alice Osman napsat hrozně nedokonalýho hrdinu, jo? Protože ta Tory je vlastně jako ve své podstatě úplně brutálně nesympatická, ale přesto ji vlastně jako fandíte. A ona se s tím Michaelem strašně jako dobře doplňuje, jo. Jako obecně v knížkách prostě Alice Osman tady tohle funguje hrozně dobře. A na závěr bych teda chtěla, protože jsem byla právě na Goodreadse mrknout, co o tom říká Marky, která tuhle knížku ještě jednou připomínám, strašně moc doporučuje. A ona tam psala 4 body, že není o lásce, ale je o vztazích, není o škole, ale je o vzdělávání, není o pubertě, ale je o psychickém zdraví mladých lidí a především je o hranicích. A to se mi prostě strašně líbilo a tady s tímhle doporučením od Marky a jejími 5 hvězdičkami končím a připomínám, že Solitaire vychází 24. července.
24. července vychází v nakladatelství Kubu knížka Mladokrevní od Saši Lawrence, kterou přiložila Marky z Humbug týmu. Dnešní merenda bude hodně o Marky, jako, jo? Předtím knížku doporučovala, teďka ji nedoporučuje, teďka ji i přeložila, za což teda strašně jí gratuluju, jsem na ní hrozně pyšná. A pozor, není to její jako poslední překlad, jo? Protože jí to fakt jako jde a očividně jí to asi i jako dost baví. A mě už teďka vlastně zbývá už jenom jako z Marky udělat spisovatelku, to je takový jako další milník, něco, co jí jako chybí do toho jejich životopisu, tak se toho třeba jednou dočkáme. Nicméně, pojďme zpátky k Mladokrevným. Tohle jsou takové upíří deníky s Dark a Akademia vibem, které řeší strašnou spoustu jako aktuálních jako témat, takže pokud máte rádi takové jako angažovanější knížky s dobrou reprezentací, tak Mladokrevní jsou 100% něco pro vás. Tady je hlavní hrdinka Kat, která je upírka a žije se svojí vlastně mámou prakticky jako na okraji chudoby. A tak si můžou vlastně spolu jako dovolit umělou náhražku krve, které se říká hema a kterou vlastně většina upírů pije. Protože spousta lidí je nakažená takovým jako zvláštním virem, který je pro upíry smrtelný. Takže pokud se upíři vlastně živí z nakažených lidí, tak většinou velice brzy umírají, což je přesně to, co se stalo vlastně i tátovi Kat. A ta Kat není nějak jako nadšená z té výhlídky, že bude tady celou svoji jako nesmrtelnost prostě živořit někde na okraji společnosti v neustálém jako hladu a zhánět si prostě peníze prostě na tu hemu, tak je nadšená, když ji vlastně přijmou na takovou jako prestižní jako akademii pro upíry, která je jako skrytá před světem lidí a kde navíc dostane jako stipendium, to znamená, někdo jí vlastně jako bude platit kompletně tu školu a samozřejmě i tu umělou krev. Její máma z toho moc nadšená není, ale není tam úplně jako na začátku specifikovaný vlastně jako proč, to se pak začne postupně odkrývat. A Kat, když se do té školy vlastně dostane, tak jí přidělí jako spolubydlící a ona se tam shodou okolností vlastně dostane do pokoje s Taylor, což je jí bývá nejlepší kámoška a mezi nima to vlastně jako nepropadlo vůbec jako dobře, takže je tam na začátku takový jako hate, prostě hate vztah. Ta Taylor je druhým vypravěčem tady toho příběhu, oni se tam vlastně s tou Kat střídají a ona není teda z té školy vůbec jako tak nadšená jako ta Kat, jo? Protože ona má prostě úplně pokrk toho snobismu a toho elitářství těch jako upírů a to, jak jako hrozně konzervativně prostě smýšlí. Ona je vlastně jako lesbička a dost jako to jako nepřijímá to její okolí. No a jednoho dne právě Taylor narazí na mrtvé tělo a jako ve stejnou chvíli Kat vlastně v archívech najde nějaké jako záhadné informace, které se jako týkají zejména právě té hemy a ty dvě holky začnou společně vlastně poodkrývat nejrůznější tajemství a vlastně jako vyšetřovat, co všechno se tam jako skrývá a je zameteno pod koberec. Kromě té queer tematiky, která je tam docela silná, protože ta romantika mezi těma dvěma holkama to jako do jisté míry táhne, tak se tam hodně řeší i rasa, elitářství a právě chudoba. Opravdu je tam celá řada velice jako aktuálních témat a je to vlastně hodně o střetu Kat, která vlastně vyrůstala jako mezi lidmi a která vnímá, kolik věcí je vlastně tady na té upírské společnosti špatně a chtěla by na to vlastně jako upozornit a nějakým způsobem to řešit, protože ta upírská společnost je vlastně, jo, staletí stará, prostě přenáší své zpátečnické názory prostě z generace na generaci a je hodně jako homofobní, hodně misogyní a tak dále, ale také zároveň vlastně si chce udržet to místo prostě v té škole, takže je v takovém jako rozporu, co přesně s tou nastalou situací dělat. Na druhou stranu Taylor zase hodně řeší právě jako vztahy, protože ji hodně holek jako zneužívá, že si chcou jako zkusit prostě se líbat s holkou, potom ona je tam takovým docela jako problematickým, toxickým jako vztahu a celkově vlastně vývoj obou těch postav je v té knížce jako hodně zajímavý. Kromě toho, že celá ta jako upírská společnost nebo ten biznis s krví jsou hrozně jako takovými jako originálními prostě motivy tady na těch Mladokrevní. Takže vám je doporučuju, přeložila to Marky, vychází to 24. července. Tak si to nezapomeňte přečíst. 27. července vychází ve fragmentu knížka Polibky v New Yorku od Anne-Sophie Joannot, která vlastně už je známá u nás, protože jí vyšla knížka Polibky a krosány.
taková krásná, růžová, odehrávalo se to v Paříži, byl tam hodně balet, hrozně se to líbilo Terce. Terka mimochodem přečetla i tady tuhle knížku a taky se jí strašně moc líbí, takže se jí běžte zeptat a ona vám ji 100% doporučí. A tady je hlavní hrdinka Margot, která je v Paříži na kurzu vaření a potkává tam jednoho dne Zacha, se kterým prožije takovou fakt jako neuvěřitelnou noc a hrozně se do něj jako zamiluje. Jenomže on vlastně další den jako odjíždí a oni se spolu jako domluví, že se nevymění čísla, ale že se příští léto potkají na Times Square v New Yorku, protože vlastně Margot se potom jako stěhuje do New Yorku, kde si chce najít jako práci, ona chce pracovat prostě jako šéfkuchařka a tak jako ví, že tam bude, on tam taky má být, takže že se prostě potkají v tom New Yorku. No a ta Margot se vlastně teda jako kompletně jako upíná prostě na ty svoje sny, stát se teda jednak jako úspěšnou kuchařkou, jednak se vlastně jako potkat s tím Zachem, se kterým prostě prožila tu velmi jako intenzivní lásku, je do něj prostě bláznivě zamilovaná. A teď se jí to začne celý jako hroutit, jo? Protože ona prostě přiletí do toho New Yorku, to setkání s tím Zachem zmešká, nastoupí do restaurace, ale má tam víceméně jako pozici někde na úrovni umývačky nádobí. Navíc ji tam všichni prostě nemají rádi, kromě jednoho kluka, který se jmenuje Ben a který potom vlastně pomůže hledat i toho Zacha, protože ona je taková jako hodně jako idealistická, taková jako romantička, která prostě říká, tak jsem to zmeškala to setkání, ale já projdu celý New York a prostě ho někde jako najdu. A tady ta celá její povaha se tam jako dost ostře střetává s takovou tou realitou, že ne všechny ty jako sny a všechny ty plány prostě jako vychází a ten svět jí úplně nejde na ruku. Takže jako je třeba přiznat, že je tam hodně takových jako nerealistických prvků, trošku klišé ve stylu prožiju jednu noc s nějakým klukem a jsem bláznivě zamilovaná a čekám na něj rok. A rok jsem do něj bláznivě zamilovaná a potom ho prostě dalšího půl roku hledám, furt jsem do něj prostě bláznivě zamilovaná. Ale vlastně je to nakonec jako strašně jako hezu, že na to prostě přistoupíte na tady to jako povahu té hlavní hrdinky a jako není to úplně jako pohádečka, úplně vymyšlená, ale takové jako snovější to rozhodně je. Vlastně bych řekla, že je to taková Emily in Paris, akorát naopak, nebo takový vibe, jak má třeba Všem klukům, které jsem milovala, nebo XOXO, je to fakt jako feel good romantiárna, až teda na to, že oni nejsou jako teenageři, jo, všichni už jsou vlastně jakoby dospělí a zároveň i na té knižce asi super, jak je tam jako spousta toho jídla, jo, takže dostanete hlad. Hodně se tam třeba popisuje i nějaký jako střet z francouzské a americké kultury. To bylo takový jako zajímavý, že se to prostě jenom neodhrává v tom New Yorku a není to takové jako extrémně prostě americké, ale jako prostupuje tam i ten jako evropský prvek a vlastně i ty hlavní postavy jsou hrozně super. Já vám nebudu teda popisovat, co se, nebo takhle, to asi, když si přečtete anotaci, tak už jako tušíte, co tam přesně bude, jako, co se tam přesně bude dít, ale jako whatever, že jo, prostě. Je to romantika, je to o lásce, o to tam jde, víte, jak to skončí, důležité je si užít to, jak tomu ti hlavní hrdinové dojdou. Odhoz. 31. července vychází v nakladatelství Kubu knížka S ohněm v krvi od Kat Delacorte. A to je taková jako urban fantasy, která se odehrává v malém italském městě, kde se hlavní hrdinka Lily přestěhuje se svým otcem, který má to město vlastně modernizovat. Protože je taková jako díra, ve které není prostě ani signál, ani internet, prostě je to takové jako polorozpadlé a oni se tak nějak jako chcou připojit ke světu a to je právě úloha toho Liliana tatínka. Tady tohle město někde prostě v italských horách, ale není úplně jako obyčejné. Ono je vlastně rozdělené mezi dva mafiánské klany, které spolu strašně dlouho vlastně soupeřily a které teďka v takovém jako křehkém míru udržuje generál, který jim vlastně jako našel novýho společného nepřítele a to jsou vlastně svědci, kteří oprývají vlastně magií a kteří jsou vlastně, jsou to tak, je tam prostě takový jako hon prostě mafiánů na čarodějnice. No a co v tom městě pravidelně probíhá, tak je vlastně testování krve a právě hledání těch svědců. Oni už teda dlouho, myslím, že asi 10 let prostě žádného svědce nenašli, ale asi jako tušíte, že se tam teďka nějaký objeví. A tím asi tak jako skončím s popisem děje a možná se přesunu ještě k velice jako silné vztahové lince, kterou tam vlastně hlavní hrdinka Lily má rozjetou hned s několika jako lidmi, jo? Protože nám hned na začátku potkává ve škole několik spolužáků. Nejdřív Christiana, který jí vlastně půjčuje potom svoji kravatu, protože jim tam řeší, že prostě mají mít uniformu, blablabla a vlastně se jí jako letmo dotkne a je to strašně jako intenzivní, jako něco tam prostě proběhne. A ten Christian je z toho hrozně jako vyděšený a ona zase jako
se snaží jako zjistit prostě, co se stalo. Potom potkává takového hodně jako tajemného prostě týpka Nika a nakonec i charismatickou krásku Lizu, která se s ní začne vlastně hnedka bavit. A ta hlavní hrdinka je teda jako bisexuální, takže vlastně jako zjišťujete, s kým to nakonec jako dopadne, nebo prostě se tam jako rozjíždí víc těch vztahových linek a je to jako hodně super na tady téhle knížce. A hodně super je i vlastně to prostředí toho italského města, to jak má vlastně jako bohatou historii, jak se tam prolíná ta minulost s tou současností, i to, jak je tam spousta toho politikaření a intrik právě mezi těmi dvěma mafiánskými klany. Prostě jako Itálie, temperamentní, prostě úžasná, kapiš prostě. Nebo kapiš, to jak je množné číslo? Kapiš. Nevím, Makina to tady udělávám prostě hodinu italštiny. Quando intendo plurale non lo è capisci, ma capite. Capite? Celkově bych řekla, že to jsou to takové naše zakázané vášně, akorát v Itálii. Má to taky takový web, jako píše třeba Švábová. Celkově je to taková jako mystery a love stories dohromady. Má to takovou jako temnější gotickou atmosféru, jak to město je takové jako oprýskané, noční můry, prostě celá ta jako gangsterská atmosféra. V tomhle jako top strop. Já jsem asi četla na Goodreads zase recenze a hrozně se mi tam líbila jedna věta. Já to zkusím přeložit, to tam mám v angličtině. Je to jako decadent fever dream, jako dekadentní horečka, kde se současná fantasy potkává s avantgardním jako vibem nebo atmosférou posledního alba Maneskin. A to by přišlo fakt jako hrozně dobře napsaný. Takže S ohně v krvi 31. července nakladatelství Kubu. Než se vrhnou potom na 4 knížky, které jsou pokračování nebo ukončení nějakých sérií, tak tady mám ještě jednu vlastně jako novinku, nové uvedení do světa. A to je Noc pro chrliče od Filipa Kalčáka, který vychází 20. července v nakladatelství Fragment. A já, když jsem se tady na tuhle knížku jako dívala, začala jsem ji číst, tak mě vlastně hnedka jako zaujal hlavně svět, ve kterém se odehrává. Protože tady máte vlastně světloplaché a temnoplaché, jako prostě svět rozdělený na dvě, řekněme, frakce, kdy jedni se skrývají ve stínech a žijou vlastně ve tmě a jakýkoliv styk se slunečním světlem je zabije. A ti druzí se zase schovávají v prosvětlených domech pokaždé, když vlastně nastane soumrak. No a hnedka na začátku potkáváme dívku jménem Šestka, která zabíjí pro šerosvit, který vlastně potom umožňuje žít vlastně jakoby v obou světech, ve světle i ve tmě, a která je na tom šerosvitu závislá. No a tady tahle Šestka se přidá k prostořekému Bardovi Velirovi, který je, on je takový jako snílek a takový jako hodně zmatkář, a plus ještě je tam s nima jeho nejlepší přítel Kouzlivan, který je magietik. A oni jsou spolu strašně jako dobrý jako duo, jsou jako nejlepší kámoši a hodně vlastně v té interakci mezi nima vzniká celá řada jako vtipných situací a Filip teda jako se nebojí jít do nějakého jako černějšího humoru. Oni vlastně všichni ti hlavní hrdinové i ti další, co se tam ještě objeví, jsou takový spíš antihrdinové. Vlastně takový trošičku jako nemehla, ale díky tomu, jak se jim prostě všechno hrozně nedaří, tak ta knížka vlastně jako strašně rychle postupuje dopředu, jo. Ona má velice jako krátké kapitoly, ve kterých se pořád něco jako děje a pořád se něco kazí, jo, takže jste neustále vlastně v napětí a pořád čtete dál a chcete vědět prostě, jak jako tak co ještě bude a jak se tady tohle vlastně celý rozuzlí. Tím stylem vyprávění je to vlastně takový trošičku jako Zaklínač vibe a ještě teda chci upozornit, že na obálce je ta jako nejdůležitější scéna z té knihy, která je to ta hlavní vlastně zápletka, ale já vám neřeknu, která to je, protože jsem si říkala, že si to přečtete a zjistíte to sami, anebo že můžete teďka tu obálku pořádně jako prozkoumat a jako typovat si, co se tam celé odehraje. No a nakonec 4 knížky, u kterých se nebudu úplně dlouze zastavovat, hlavně proto, že je mi úplně brutální vedro, dám si kakajíčko, teda jako vodu v kakajíčkovém hrnku. Ale prostě tady to letní natáčení Merend, to mi fakt jako, to mi nedělá dobře, takže se na ty další knížky podíváme jenom okrajově. Případně vás zase odkážu na předchozí Merendy, kde jsem o těch prvních dílech většinou dost rozsáhle mluvila. První knížku, kterou tady máme, Odkaz lidské rasy od Radka Starého, který vychází 17.7. nakladatelství Kubu, a je to druhý díl jeho sci-fi série Odkaz lidské mysli, která se odehrává 200 let poté, co lidstvo nasadilo v boji
boji proti vlastně takové jako mimozemské hrozbě robotické ochránce a je to hodně jako o boji lidí, teďka jako s umělou inteligencí, což je jako docela aktuální, doufám, že nás to jako nečeká. Další knížku, kterou tady mám, je Někdo jako my od Estelle Maskam, 27. nakladatelství Fragment, to je datum vydání. A je to třetí a vlastně závěrečný díl o Mile, která je vlastně dcerou slavného herce, a Blakeovi, což je syn starostky Nashvillu, kteří se vlastně potkají na milieně vlastně jakoby rodinném ranči v Tennessee a najdou si vlastně k sobě cestu, ale celé to jejich jako bytí spolu nebo celý ten vztah se strašně jako komplikuje nejrůznějšími prostě okolnostmi. A celkově je to taková jako knížka se skvělým letním vibem, takže jestli už jste četli první dva díly, tak teďka vás čeká trojka. 24. července vychází nakladatelství Egmont Prokletá od Marissy Meyer, což je vlastně druhý a závěrečný díl duologie Zlatá. Tady tohle je teda retelling Rampelníka a jak je u Marissy Meyer zvykem, tak ona opravdu ty retellingy dokáže vlastně k něm přistoupit strašně jako kreativně, že vlastně i když jako znáte tu pohádku jako vlastní boty, tak jste hrozně vždycky překvapení tím, jak ona ty prvky těch pohádek prostě zpracovává, jak si s nimi hraje. Tady je teda Rampelník vlastně kladný hrdina, tím zloduchem je král duchů, má to celkově takovou strašně skvělou pohádkovou atmosféru, hlavní hrdinka umí vlastně svým jako vyprávěním manipulovat vlastně skutečnost, nebo já nevím, jak by to přesně popsala. Nicméně prostě Marissa Meyer, top strop autorka, pokud jste ještě nečetli její knížku Zlatá, můžete si ji doplnit, abyste se mohli hned vrhnout na druhý díl tady této duologie. No a poslední, co tady mám, 24.7. nakladatelství Egmont vychází Takový jsme byli, druhý díl vlastně mangy od Yuki Obaty, a je to romantická manga o středoškolačce na ně, která se zblíží s bad boyem Janem, který má takovou jako temnou minulost, a ta manga bude vlastně celkově prozkoumávat její vztah přes střední školu až i vlastně jakoby pozdějc. A myslím, že třetí díl bude už teďka velice brzy na podzim, že ta kadence vydávání tady té mangy je opravdu jako svižná. No, co se týče července, je to všechno a můžeme se jít podívat na rekapitulaci. 14. října se koná další Humbug Fest a vy si určitě nezapomeňte pořídit lístek. VIP lístky už jsou bohužel vyprodané, ale ty základní za 799 korun jsou stále k dispozici a díky nim se dostanete na veškerý program festivalu, včetně besed zahraničních autorů. Těmi třemi zahraničními autory, na které se můžete těšit, jsou Neil Schusterman, Bridget Kemmerer a Stacey Mary Brown. Já osobně se nejvíc těším na Stacey Mary Brown, protože její knížky jsou moje nejvíc nejoblíbenější a dokonce budu možná moderovat i její besedu, ale vy samozřejmě přijďte na autora, který je vám nejbližší, nebo ideálně úplně na všechny autory. S Humbug týmem jsme vybrali další Humbug tip. Tenhle rok už třetí a celkově myslím, že 14. teďka si nejsem jistá, bude vycházet 24. srpna a jmenuje se Čarodějka šepot kouzel od Eliskovy. Takže v další merendě vám o téhle knížce řeknu úplně všechno a budu vás nekonečně moc prostě lákat na to, abyste si ji přečetli, a dneska vám teda jenom jakoby řeknu, číhejte na ní, koukejte, kdy začne předobjednávka, protože tam určitě bude nějaký sleváč a nějaký dárek. Připravují se knížky na podzimní sezonu, takže máme kupu zveřejněných obálek, na které se můžete kouknout a na kterými můžete vzdychat, jak jsou krásné. První z nich je Soumrak Edenu od Lucie Ortegy. Taky má úplně úžasnou obálku Neskrotná říše od Stacey Mary Brown, což je druhý díl Divoké říše. Tady tuhle obálku mimochodem kresla Adela Stopka, tu první maloval Lukáš Vašut. A ještě se taky koukněte na obálku druhého dílu Říše upíra. To je teda obálka zahraničního vydání, ale české Kubu ji přebírá, takže to potom nakonec bude vypadat stejně. No a když už jsme u těch obálek, tak vás musím upozornit na skvělý článek na blogu Fragmentu, který vás pustí do zákulisí vzniku obálky knížky Léto mezi řádky od Aleny Štraubové, což je opravdu jako jedna z nejpovedenějších prostě obálek letošního roku. A pokud vás zajímá, jak celý ten proces probíhá, tak se 100% koukněte na fragment.cz/blog. Fragment teďka od července až do září vydá celého Percyho Jacksona znovu, a to s novými obálkami. A děje se to proto, že tady to nové vydání vlastně bude završeno s Bruce novým dílem Percyho Jacksona, který se bude jmenovat Percy Jackson a pohár bohu, takže si můžete takhle pozbírat ladící se sérii. Na Instagramu jsem vysondovala, že se chystá nová knížka Marissy Meyer. Jestli si pamatujete Instant Karmu, hlavní hrdinka Prudence, a byla to vlastně contemporary s takovým lehce fantastickým twistem, tak si z jejího příběhu možná vzpomenete na jeho bratra Jude, který se teďka dočká vlastního příběhu v knížce With a Little Luck. Kdy bude v češtině, to zatím netuším, ale hned jak to zjistím,
dám vám vědět. Nakladatelství Kubu a Fragment se teďka v červenci pochlubili novými nákupy práv a chystají dvě velikánské pecky. Česky obě vyjdou v roce 2024. Kubu koupilo knížku Serpent and the Wings of Night, takovou jako novou upíří prostě fantasy, hodně jako temnou, hodně zvratovou, ale taky jako hodně romantickou, která bude která je součástí vlastně duologie. A nakladatelství Fragment zase chystá to největší asi senzaci, o které teďka mluví, myslím si, že celý Instagram, celý Goodreads, celý TikTok, a to je Fourth Wing od Rebecky Yarros, což je zase ne upíři, ale dračí fantazy, takže se nám znovu vrací upíři a draci, ale rozhodně se vrací v té největší síle. Obě ty knížky jsem četla, jsou fantastické, hrozně moc se těšte na jejich vydání. No a nakonec jedna smutná zpráva. Bohužel byla zrušena seriálová adaptace Selekce od Kiery Cass, která se připravovala pro Netflix. Nicméně, pokud vás zajímá, tak na YouTube je k dohledání neodvysílaný pilot tady toho seriálu už z roku 2013. A teda, jako jestli to mělo vypadat takhle, tak jsem docela ráda, že to nakonec nedopadlo, ale doufám, že se toho třeba někdo v budoucnu ještě jako ujme a nějaký film nebo seriál připraví. Do té doby si my, čtenáři a milovníci Selekce, vystačíme z vlastní fantazie. No a teď už se můžeme jít podívat na knížky. Ta první ode mě dostává Bambilion hvězdiček, je to moje nejoblíbenější knížka celého července a jmenuje se Recept na lásku. Autorem je Jared Melendez a vychází 20. července v nakladatelství Fragment. Jedná se o queer, takový roztomilý, plnobarevný, nádherně namalovaný komiks, který se odehrává v prostředí restaurace, kde hlavní hrdina Ben získá vlastně práci, bere to spíš teda takovou jako dočasnou věc, než si najde něco v oboru, který vystudoval. A tady potkává strašně jako krásného, potetovaného kuchaře Liema a zároveň se tady potýká se svým hodně jako přísným šéfem a jeho gurmánským prasátkem. Je to podobně ňuňu romantický příběh, jako jsou Srdce rváče, až na to, že jsou teda všichni ti hrdinové už dospělí a je to taková jako jednohubka, kterou si neskutečně užijete a můžu vám garantovat, že se budete hnedka těšit na další díl, který doufám už se chystá. Další knížku vám nejvíc doporučuje Marky z Humbug týmu a asi hádáte správně, pokud Marky trošičku znáte, že je to Solitaire od Alice Oseman, který vychází 24. července v nakladatelství Kubu. Solitaire už u nás vyšel v roce 2014. Ale autorka se k tady téhle své knize, je to její prvotina, vrátila, celou ji vlastně přepracovala, dala jí novou obálku a tady tohle zbrusunové vydání bude vycházet právě teďka na konci července. Hlavní hrdinkou je Tori, což je vlastně sestra Charlieho ze Srdce rváčů, která se potýká s depresemi a celkově je to taková jako pesimistka, kterou nic nebaví, ale která v průběhu té knížky vlastně navazuje spoustu nových vztahů a nových přátelství a zároveň vlastně vyšetřuje takovou jako záhadu jedné pranksterské skupiny, která řádí na jejich škole. Právě Marky na svém Goodreads napsala o téhle knížce 4 body, které mi přišly opravdu geniální a kterými bych vám vlastně tu knížku celkově doporučila. A sice, že není o lásce, ale je o vztazích, není o škole, ale je o vzdělávání, není o pubertě, ale je o psychickém zdraví mladých lidí a především je o hranicích. A když už mluvíme o Marky, tak ta nejenom, že doporučuje knížky, ale zároveň je i překládá. A její vlastně překladatelská prvotina bude vycházet 24. července v Kubu. Je to román Mladokrevní od Saši Lawrence. A to jsou takové upíří deníky s Dark Academia vibem a se spoustou aktuálních témat. Odehrává se na soukromé, vlastně takové jako upíří akademii, kde nastupuje hlavní hrdinka, která se hodně jako potýká s tím, jak funguje upířská společnost, jak je velice jako konzervativní a zpátečnická, co všechno je na ní vlastně jakoby špatně, ale zároveň se bojí na to vlastně upozorňovat, aby nepřišla o to své místo v té škole, protože mimo tu školu vlastně jenom jako živoří, je chudá, nemůže si prakticky ani dovolit krev nebo umělou náhražku krve, kterou všichni upíři tady v tomhle světě vlastně kupují a živí se jí, protože se bojí vlastně krmice ze smrtelníků, z níž je většina napadená virem, který je pro upíry smrtelný. Tato knížka nabízí skvělou queer romantickou linku a nabízí velice zajímavé prostředí právě té školy i celé upírské společnosti, tématiku obchodování právě s krví a řeší témata, jako je misogynie, homofobie, rasismus, elitářství, chudoba a tak dále. Pokud se chcete trošičku zasnít a užít si romantický pohádkový příběh, počíhejte si 27.7. na knížku Polibky v New Yorku od Anne-Sophie Johanu, která vychází nakladatelství Fragment.
Je to druhá romanťárna od autorky Polibku a Croissánu, kde hlavní hrdinka Margot je v Paříži na kuchařském kurzu a prožije tam takovou jako jednu úžasnou noc s klukem, který se jmenuje Zak a do kterého se blázní vlastně zamiluje. A oni dva se dohodnou, že si nevymění čísla, ale že se za rok v létě potkají na Times Square v New Yorku, kde Margot teda později odjíždí a tak nějak jako vlastně celá ta její jako snová a občas trošku jako naivní vlastně povaha se střetává s tvrdou realitou, kdy nejenom zmešká to setkání s tím Zakem, ale zároveň nedostane ani své vysněné místo v restauraci, kde se chtěla stát vlastně šéfkuchařkou. Je to taková Emily in Paris naopak, má to trošičku vibe jako knížky XOXO nebo Všem klukům, které jsem milovala. Je tam spousta jídla, skvělý vlastně popis střetu francouzské americké kultury a hlavně hodně romantiky. 31. července vychází nakladatelství Kubu knížka S ohněm v krvi od Kat Delacourt, což je vlastně urban fantasy odehrávající se v takovém zapadlém italském městě, kde přijíždí hlavní hrdinka Lily se svým otcem a zjišťuje, že je město rozdělené mezi dva mafiánské klany, které drží takové velice křehké příměří a společný nepřítel, svědci, kteří vlastně oplývají magií. Kromě zajímavého prostředí toho italského města s bohatou historií, kromě střetu minulosti ze současností, kromě nejrůznější jako intrik a politikaření mezi těmi mafiánskými klany, a se můžete těšit i vlastně na několik rozjetých vztahových linek, protože Lily tam vlastně potkává řadu lidí, ona je teda jako bisexuální a jako díváte se nebo jako sledujete, s kým to jako dopadne a jak se ty vztahy postupně rozvíjí. Jinak to obecně má spíš takový temnější gotický vibe, něco jako Naše zakázané vášně akorát v Itálii nebo podobně, co píše třeba Švábová a tak dále. 20. července vychází ve fragmentu Noc pro chrliče od Filipa Kalčáka, což je fantazie odehrávající se ve světě, kdy žijou temnoplaší a světloplaší. Jedni nezvládnou denní světlo, druzí vlastně nemůžou žít ve tmě a hnedka na začátku potkáváme dívku jménem Šestka, která zabíjí pro šerosvit, který umožňuje žít v obou těch světech a která je zároveň na tom šerosvitu závislá. A ta se dává dohromady s takovým prostořekým bardem, zase naopak takovým jako docela jako zodpovědným kouzelníkem kouzlivánem a společně se vydají a celé se to zamotá, nechci to úplně prozrazovat, přímo na obálce té knížky, kterou si můžete poctivě prohlédnout a najdete jako vlastně výjev z té nejdůležitější vlastně scény, která určuje celou zápletku. A má to krátké na kapitoly, je to hodně nabité dějem, hodně nabité napětím díky tomu, že se těm hlavním postavám pořád něco nedaří, jsou to vlastně takový antihrdinové, takže hltáte stránku za stránku, abyste zjistili, jak se tady tohle celé rozplete. No a nakonec ještě zmíním 4 knížky, které jsou buď pokračováním sérií nebo ukončením sérií a které jenom tak proletím, protože se případně můžete podívat na některou z předchozích merend, kde jsem o jejich prvních dílech pravděpodobně sáhodlouze mluvila a můžete se nechat nalákat tam. První knížka je Odkaz lidské rasy od Radka Starého, která vychází 17. července v Kubu. Je to druhý díl sci-fi série Odkaz lidské mysli, který se odehrává 200 let poté, co lidstvo nasadilo v boji proti mimozemské hrozbě vlastně robotické ochránce a je to hodně o střetu vlastně lidí a umělé inteligence. Dál bude vycházet 20. července ve fragmentu knížka Někdo jako my od Estelle Maskam, což je vlastně třetí závěrečný díl její vlastně takové letní romantické série, která se odehrává v Tennessee a kde je hlavní hrdinka dcerou vlastně slavného herce a hlavní hrdina je synem starostky Nashville. Jak se dají jako dohromady, tak se to hodně zkomplikuje. 24. července vychází v Egmontu Prokletá od Marisy Mayer, což je druhý závěrečný díl duologie Zlatá. Jedná se o retelling, vlastně pohádky o Rampelníkovi. Nicméně Marisa Mayer vždycky k těm pohádkám přistupuje úplně jinak, než si myslíte. Tady je Rampelník kladným hrdinou a je to rozhodně jako fantastická věc, Marisa Mayer je zavedená autorka, můžete si být celkem jistí, že od ní cokoliv budete číst, tak to bude stát za to. No a nakonec 24. července vychází Takový jsme byli od Yuki Obaty v nakladatelství Egmont, což je druhý díl romantické mangy o středoškolačce Naně, která se zblíží s Bad Boyem Janem, který má temnou minulost. Třetí díl bude vycházet tuším už teďka na podzim, celkově kadence vydávání téhle mangy je fakt jako hodně rychlá, takže nebudete muset dlouho čekat. Červencová merenda je za náma. Já si dám 2 dny horas a začnu natáčet tu srpnovou, takže my se uvidíme vlastně už docela jako brzy a mějte se krásně, já se neloučím, loučí se makina, já si jenom odhodím papíry.
Zvláštní, v téhle merendě nebyl žádný dortík, ani žádná soutěž. Přišlo mi to takové holé, tak to nebudu zbytečně natahovat, protože by to bylo ještě víc holé. A prostě se s vámi rozloučím a nezapomeňte, pokud bychom vám hrozně moc chyběli, jakože to bude asi jenom 2 týdny, co vám budeme chybět, než bude další merenda, můžete sledovat nějaká naše další videa, můžete sledovat náš Instagram, TikTok, cokoliv, jsme na všech sociálních sítích, co snad jako existují a co jsou aktivní a relevantní. Takže všude nás sledujte, aby vám neunikly žádné novinky z knižního světa. Budeme se na vás moc těšit u další merendy, která bude teda co nevidět. A když ne u merendy, tak tady u jakéhokoliv jiného videa. Nechte nám tady komentář, nechte nám tady lajčík, možná i odběr, pokud si ho zasloužíme. Já si myslím, že si ho zasloužíme, minimálně ona si ho zaslouží, já si ho taky zasloužím. Mějte se krásně, skladujte básně a...